Ahoj, já tě vítám u další videa a dnešní video bude taková informace. Blbá motorka. A bude to taková informace, že my s Neonkou jsme se rozhodli, že si uděláme druhý kanál a taky se to bude jmenovat právě že Dalneo. A na ten kanál budeme točit vlogy, challenge, tutoriály, hauly a takový. A na tenhle kanál, na který se točí teďkon, tohle video, tak ten se bude jmenovat Dalneo vzpomínky. A tam budeme točit jako fotkový videa a takový. No, doufám, že jste to pochopili, protože já nemám moc času, takže to říkám jen tak rychle. Takže to zopakuju. Na tenhle kanál budeme točit jenom a pouze vzpomínkové videa, jako jsou fotky, challenge, tutoriály a takový. A na ten kanál, co jsme si založili jako druhý, tam budeme točit vlogy, tutoriály a tak. Taky se to jmenuje Dalneo, najděte si to, je to úplně stejný název, akorát, že bez těch vzpomínek. Tady to se totiž jmenuje Vzpomínky Dalneo a tam to se jmenuje akorát Dalneo, jinak tam máme furt stejnou profilovku a ještě jsem tam nevydala video, takže zítra je první den školy, takže určitě bude. Pa u dalšího videa.